Co? Když já se bojím. Lesní tvor? Lesní tvor to úplně není, i když to taky trošku vypadá jako lesní tvor, ale... Havajská tanečnice? Já se bojím. Havajská tanečnice... Já si myslím, že viděl jsem ji na pokoji včera a není to úplně ono. Je to ještě trošku co mi dívá, ale je to z pralesa, to ti napovím. Jsou to lidojedi! Jsou to lidojedi, pojď sem ke mně, bylo by hrozně škoda, kdyby jsem od tebe přišel. Protože lidojedi by nás mohli klidně sníst, takže... Ahoj lidojedi, můžeme se k vám přiblížit, jste po večeři? Jo. Tak skvělý. Nemáte hlad? Ne. Takže nás nesníte, prosím tě. Žijeme tu na ostrově, je to velká dřina. Nemáme tu uzenářství, masa je nám třeba. Pořád jenom listy, tráva, to se nedá jíst. Už aby k nám dorazil třeba nějaký skín. Na ostrově lidojedů sežerou tě na to tata. Děkujeme moc. A ten skín tam je proč? Nevím. No, mě napadlo, že byste třeba nějakého skína rádi sněli právě, protože většinou jste třeba tmavší, že jo? A ty skíni, ty tmavší nemají rádi, takže... Víte, je zlobivý. Tak ať je to kdokoliv, každopádně doufám, že tady nikoho nesníte, ať už bude hodnej, anebo zlobivej. Děkujeme vám za úžasnou masku, děkujeme vám za to, že jste nás nesnědli a za skvělej pokřik. Krásná vlajka, která bude mít Zenda na svým pokojíku vyvěšenou na ty tři neděle a kdo bude chtít, může se tam jít. Nebo, radši se tam obloukem vyhněte. Já bych se taky radši vyhnul. A jako další poprosíme muže a ženy v černém. Měli by to být asi zda nám v černým, no, ale... To jsou spíš gangstři v černém. Jsou tam i holčiny? Nejsou. Gangsterky. Vypadá to, že gangsterky se převlíkly za chlapy. Jak se jmenuje? To úplně nevyšlo, ten druhý pokus. Don Salieri třeba, to je dobrý mafia. Je to Don Salieri. 2 a 2? Můžeš mi nějak třeba ty vysvětlit smysl té vlajky? Smysl té vlajky 2 vlajky je ten, že jsme byli předtím 2 a 2, 2 a 20 a teď jsme černí muži, takže to... Je to číslo divu. Kombinujeme to číslo oddílu bývalý, který už teďka zapomeňte, protože už budete vždycky jenom muži v černém, ale samozřejmě, můžete být 22. My jsme muži v černém, v našem oddíle věrném. Ostrov vám chráníme, avatary mimozemšťany osud vystrčíme. Čarodějové půjdou s váma. A tady na ostrově zavládne klid, mír a sláva. Výborně, děkujeme, já věřím, že budete opravdu míromluvní, tak jak jste slíbili. Všichni říkají, možná nejlepší, protože tyhle lidi zapříčujou nejhorší věc na světě a to je většinou závist. Tyhle ty lidi jsou totiž za vodou. To jsou totiž milionáři. Mávají tady prachama kolem sebe, koukám. To jsme milionáři. To kolik ty máš na tom účtě? Kolik máš peněz? Moc. Moc peněz. Kolik máš ty? Moc. A víc než kolegyně? Jo. A nezávidíš jí to? Ne. To je důležitý. Jste kamarádi? Jo. Tak doufám, že takhle zůstanete a vy všichni se sebou taky. Já se chci jenom zeptat, ono většinou, když se takhle rozhazujou papírky po zemi, tak právě, většinou je to problém, ale když vy rozhazujete papírky po zemi, tak tam asi moc dlouho nevidíte. Máš o toho těnou můžu. Jeli jsme na ostrov bar, aby jsem si koupili bar, a ještě k tomu moře, aby nám bylo dobře. Výborní milionáři, já věřím, že se o nějaký ty brachy podělíte i s náma tady. Ano, děkujeme, my si to potom pozbíráme. Doufám, že se na to vrhnete vy, to třeba tady z prvních řád. Výborná brzda. Kde máte koně? Nikde. Nemáte koně? No, moje doma. Máte je doma? Ale koně byste měli mít sebou, ne? No... Vy nechcete trápit ty zvířátka, že ne? Ne. Proto je máte rádi koníčky, tak jste nechali doma, ať se pasou hezky, že jo? My ideální první turnus o sebách!
Užijou si koníka a osedlají poníka. Krásný pokřik, který jste se naučili úplně všichni dokonale. Za to bych chtěl poděkovat, protože ne každý to uměl úplně dokonale, takže všem Indiánům moc děkuju. Věřím, že do příště už si přinesete i luky. Co? Máš doma luk? Nemám. Nemáš luk? Ale jako správný Indián, by si ho mohl mít, ne? Slepice. Slepice. Ty jsi taky zvířátko? Medvěd. On vypadá jako medvěd. No, ty máš medvěda. Kočka. Želva si myslím. Co jsi? Kočka. Sakra, kousek vedle. Oni se nám představí, tak to jsem nevěděl, holky, to se omlouvám teda. Tak tady máš mikrofon, prosím. Tak pojďte do kroužku, pojďte do kroužku, pojďte všichni. Tam ještě. Pasky. Poprosím vás o ticho, kluci tamhle nahoře, poprosím ticho, jo? Pokřík si tady vyndejte, připravte si ho. Pojďte do kroužku a pojďte pořádně k tomu mikrofonku, ať je to slyšet, jo? My jsme velcí vojáci, dneska zíme žádnou legraci. Jsme tu rádi mezi vámi, tak se pojďte bavit s námi. Vojákům děkujeme, každopádně, když vidíme, jak je napsaný pokřik, tak to asi nedělal on, že ne? Se to nedá úplně přečíst, jo? To jsi dělal ty? Jenom trošku. Výborně, vojáci, moc krát děkujeme, do nikoho nestřílejte. Míra lásku, kamarádství. Vystřídají vás tady. Někdy taky trochu vojáci, v některých státech, hodně v Americe jsou to vojáci. Máte připraven boxík, doufám. Ten bude určitě nějaký mořsko-vlkovej. Pojďte nám ho říct. Námořníci do toho, nebojíme se ničeho. Jsou to jenom ryby, patří dobré ryby. Pice jako náhodou si to vylosovali, takže to nemůžeme mít špatný představení, nehledě na to, že se vyfikli jak nikdo. Bude nějaký taneček? Tak v jakém stylu jedete? Bude taneček, tak vám necháme prostor, nebo bude taneček až za chvíli? Kluci, nestejte se, hele, včera jsi třeba konkrétně, ty jsi byl včera hodně výmodný, vypadáš jako takový hopper trochu. Máš tomu blízko k tomuhle stylu? Jo. A ty budeš taky tancovat? Trošičku teď a hodně na talentu. Jasně. Jsi přihlášený do talentový soutěže? Jo. Výborně, skvělý. Takže neprodej tady prosím tě úplně všechno, co si tam pro nás připravíš. Máte tady, trošku toho prodáš, no. Máte tady prostor teďka, takže je to vaše, ukažte nám, co vás je. Ty jsi se učil u vojáků, to si je říct. Výborně, dobře ty. Vlajka taky pěkná. My jsme dobré tanečnice, máme rádi moře, slunce. Mořský koník nám to dopřává, je to skvělá zábava. Děkujeme moc krát. Luca to sice trochu zkazila, i když hlásala, že pokřik je trapný. Ale tím jste mu dodala tu šťávičku. Nemůže všechno být úplně stoprocentně, nikdy v životě. Kromě toho, že teda milionářům samozřejmě všechno vždycky vyšlo. A kromě toho, že tady přijdou úžasný letušky. Holky, přilejte k nám. A přivezte to teplo, to slunce. Zaznár dámy. A pozor. Já už jsem tu vlaječku viděl. Ale já ne. Já jsem zvědavý, kam si Blaženka teda dá.
Jestli se ti to vejde. Ty si tam máš tuhle ilustrační. A s touhle budete běhat po sportovištích? To si schováme. To si schováte na památku. Holky, odkud jste k nám přivítli dneska? Nebo holky, která z vás bude mluvit? Z Česka. Dobře. Tak, odkud jste k nám přivítli? Milí cestující, děkujeme vám, že jste zvolili služby MK29. Unikové východy najdete vepředu, po stranách a vzadu. Přejeme vám příjemný let! Letušky jsou hej, tak do toho vše dej a s námi si zahrej a každou z nás zapněj. Oddíly jsme nejlepší a každý nám to dost větší. Hoj, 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 letušek se boj. Hej, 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 my jsme prostě nej. Letušky úplně super. Super, hodně na Paprika a jeho neandertálský oddíl neandertálců. Neandertálec se mi výborně smát, aspoň. No, my jsme s vámi představili. Že nás tu? Ne. Nic trapnější to být nemůžeme. Dáme. Zde. Kamen? Zde. Kamen? Zde. Kamen? Zde. Kamen? Zde. Kamen? Zde. Kamen? Zde. A je tu ještě kamen? Ano. Znáte moji ženu? Ano. Dobrá, co? Ne. Není tady. Ne. Kamen? Děkujeme kamerům z filmu Projektorek na celém světě, který se tady o vás budou starat, aby nám přišli ukázat, co na nich a v nich je zajímavého. A pozvu je teďka na pódium. Je to holky vaše. To je nádhera. Přeji vám všem dobrý večer. Mám pro vás krátké sdělení z naší galaxie, tak poslouchejte. Přicházíme z galaxie Hominis Doctorus, jestli víte pak, co to znamená. Bloudíme vesmírem a naše domovská nemocniční planeta Mesh se nám ztratila. Poslední signál jsme zachytili zde na Hvaru. A proto jsme zde přistáli s celou naší lékařskou posádkou. Signál z naší domovské galaxie. No a pak se vrátíme domů. Všechny vás moc prosíme. Pokud zachytíte na obloze signál z naší galaxie, dejte nám vědět.